Nečekané dobrodružství. Kapitola 1. Úvod do světa nečekaného dobrodružství. Na úsvitu našeho příběhu, tam, kde se sny mísí s realitou, se setkáváme s partou mladých dobrodruhů. Ti, plní nadšení a očekávání, vyrážejí na školní výlet, který slibuje nečekané zážitky. V čele skupiny stojí Tomáš, odvážný horolezec a milovník kempování, jehož srdce bije pro adrenalin a výzvy. Po jeho boku je Jana, dívka s fotoaparátem, která v přírodě nachází inspiraci a klid. Matěj, vášnivý běžec, je připraven překonávat nové překážky a objevovat neznámé cesty. A pak je tu Petra, talentovaná kreslířka, která se zatím skrývá za obrazovkou svého mobilu, ale cítí, že tento výlet by mohl změnit její pohled na svět. Přípravy na školní výlet byly plné vzrušení a očekávání. Děti si představovali moderní autobus s klimatizací, ale k jejich překvapení je čekal starý retroautobus, který se brzy stal zdrojem mnoha příhod. Atmosféra uvnitř vozu byla plná nostalgie a slibovala dobrodružství, které se brzy mělo rozvinout. Cesta do slovenských Tater začala s nadšením a smíchem, zatímco děti plánovali, co je čeká. Cestování bylo pro Tomáše, Janu a Matěje skvělou příležitostí sdílet příběhy z letního tábora Laser Game Survival Camp. Víš, Petro, začal Tomáš, na táboře jsme se naučili spoustu užitečných věcí, jako třeba jak rozdělávat oheň křesadlem a orientovat se v přírodě pomocí přírodních jevů. Jo, a taky jak poskytnout první pomoc, přidala se Jana. Bylo to naprosto úžasné a hodně nás to zblížilo. Petra, ačkoliv zpočátku skeptická, naslouchala s rostoucím zájmem. Jejich vyprávění jí otevřelo oči k možnostem, které by mohla zažít mimo obrazovku svého telefonu. To zní vážně zajímavě, přiznala Petra. Myslíte, že bych to zvládla taky? Určitě, odpověděl Matěj nadšeně. Všechno je jen o tom, zkoušet nové věci a nebát se výzev. Během jízdy se děti bavily o svých oblíbených aktivitách. Tomáš nadšeně vyprávěl o posledním výstupu na horolezeckou stěnu. Jana se podělila o své fotografie z přírody a Matěj hovořil o orientačním běhu, který ho naučil nikdy se nevzdávat. Petra, která byla zpočátku ztracená ve svém telefonu, se začala zapojovat do rozhovorů a těšit se na to, co je čeká. Kapitola 2. Nečekané zvraty. Výlet začal skvěle, ale osud měl jiné plány. Během cesty, kdy děti sdílely své prázdninové zážitky, se autobus náhle zastavil. Řidič oznámil, že došlo k poruše. Skupina se ocitla v slovenských Tatrách bez signálu pro mobilní telefony. Tato nečekaná situace byla první zkouškou pro naše mladé hrdiny. Jeden z učitelů se rozhodl vydat pro pomoc a odsouhlasil, že s ním může vyrazit malá skupinka dětí. Uplynula skoro hodina a oblast, ve které se nacházeli, připadala jim spíše více divoká, k tomu se přihnala bouřka. Silný déšť a vítr rozdělili skupinu a 8 dětí zůstalo uprostřed hustého lesa bez dozoru učitele. Panika začala narůstat a bylo třeba rychle se rozhodnout, jak postupovat dál. Tomáš, Jana a Matěj, vyzbrojeni dovednostmi z LGSC, se pokusili zorganizovat skupinu a uklidnit situaci. Rozhodli se spoléhat na to, co se naučili na táboře. Spolupráci a rozvahu. Co teď budeme dělat? Zeptala se Petra s obavami v hlase. Neboj se, Petro, uklidňoval jí Tomáš. Máme na to. Přece víme, co máme dělat. Učili jsme se to na táboře. Musíme jen zůstat klidní a spolupracovat. Přesně tak, přidala se Jana. Rozdělíme si úkoly a najdeme způsob, jak se dostat zpátky. Musíme najít úkryt, řekl Matěj rozhodným hlasem. Déšť zesiluje a musíme se schovat, než se setmí. Déšť zesílil a teplota klesala. Děti, zvyklé na komfort domova, se museli rychle přizpůsobit nové realitě. Tomáš, s nejvíce zkušenostmi v přežití, se chopil vedení. Jana uklidňovala Petru, která propadla panice, a Matěj hledal vhodné místo pro přístřešek. Věděli, že musí jednat rychle, aby se vyhnuli podchlazení a udrželi morálku skupiny. Kapitola 3. První noc v divočině. Noc v divočině byla temná a tajemná, obklopena šepotem lesa. Díky dovednostem z LGSC Tomáš, Jana a Matěj převzali iniciativu. Rozdělili úkoly a začali stavět improvizovaný přístřešek. Tomáš uklidnil Petru, vysvětlil jí, že strach je přirozený, ale lze ho překonat. Jeho klid a jistota dodali Petře odvahu
a pomohli jí soustředit se na úkoly, které měla před sebou. Petro, pomůžeš mi s tímto dřevem? Zeptal se Matěj. Potřebujeme rozdělat oheň, abychom se zahřáli. Jasně, odpověděla Petra a přidala se k němu. Jsem ráda, že jsem tady s vámi. Bez vás bych to asi nezvládla. Matěj vysvětlil Petře, jak připravit ohniště. Koukej, Peti, vidíš tam tu břízku? Potřebujeme její kůru. Ta bude hořet i za škaredého počasí. Dále budeme potřebovat suché větvičky. Poznáš je tak, že při silném ohnutí prasknou. K rozdělání ohně budeme potřebovat jen menší množství a jak oheň bude hořet, pustíme se do dalšího sběru. Jasně, odpověděla Petra. Matěj nadrobil kůru břízky a nachystal drobné kousky větviček. Následně vytáhl ze svého batohu křesadlo a rozkřesal oheň. Koukej, Peti, jiskru posílám ke březové kůře a ihned to chytlo. Že je to paráda? Petra, ohromena jeho znalostmi, pomyslela. Ještě, že Matěj je tady s námi, on toho tolik ví. Tomáš pustil je do přístřešku a vyzval ostatní k pomoci. Takže borci, začal Tomáš s úsměvem, vyrábět přístřešek v lese není těžké, když víte, jak na to. Uklidnil je Tom. Začněme tím, že si najdeme vhodné místo. Ideální je rovná plocha, kde není moc větrno a kde nebudeme příliš na očích. Taky se ujistěte, že místo není v dolíku, kde by se mohla hromadit voda, kdyby pršelo. Prvním krokem je najít pevný kmen nebo padlý strom, o který budeme moci opřít větve. Ten bude sloužit jako hlavní opora našeho přístřešku. Pokud žádný takový kmen nenajdeme, můžeme použít 2 silné větve ve tvaru Y, které zapíchneme do země a přes ně položíme další větev jako hřeben střechy. Pak nazbíráme větší množství silnějších větví a opřeme je šikmo o kmen nebo hřeben střechy. Tyto větve budou tvořit základ stěn našeho přístřešku. Snažte se, aby byly co nejblíže u sebe, aby nám dovnitř nepronikl vítr. Dalším krokem je pokrýt přístřešek listím, trávou nebo mechem. Tím vytvoříme izolaci, která nás ochrání před deštěm a větrem. Začneme od spodu a postupujeme nahoru, aby voda stékala po povrchu dolů a nepronikala dovnitř. Nakonec si dovnitř můžeme umístit nějaké suché listí nebo jehličí, abychom měli měkčí podlahu a lépe se nám spalo. A to je vše. Teď máme jednoduchý, ale účinný přírodní přístřešek, ve kterém můžeme přečkat noc. Do toho, aby se nám to podařilo, musíme začít teď hned, vykřikl Tomáš. První noc byla zkouškou odvahy a spolupráce. Děti zjistili, že rozdělání ohně a stavba přístřešku není až tak složitá věda, jak se zdálo. Museli se ale rychle naučit spolupracovat a zvládat stres, který situace přinášela. Vzájemná podpora a sdílení úkolů jim pomohly překonat první překážky a posílili jejich náladu. Navzdory obtížím se jim podařilo vytvořit bezpečné místo pro přenocování a připravit se na další den. Jana se stala motivátorkou, povzbuzovala ostatní a pomáhala jim překonávat strach. Petra, ačkoliv zpočátku bojovala s panikou, nakonec díky podpoře Matěje našla odvahu a už se tolik nebála. Díky vzájemné podpoře a spolupráci se skupina naučila, jak důležité je držet pohromadě a pomáhat si v těžkých chvílích. V tuto chvíli začali všichni chápat, že každý z nich má své silné stránky, které mohou využít ve prospěch celého týmu. Kapitola 4. Spolupráce a týmová dynamika. V krizových situacích se ukazuje skutečná síla týmové spolupráce. I když první noc zvládli statečně, někteří členové skupiny, jako například Sam a Monika, v následující době propadli panice. Nejstatečnější z chlapců, Matěj, se snažil všechny uklidnit, ale jeho nervozita byla patrná. Jana, jedna z dívek, mu vysvětlila, že každý zvládá krizové situace jinak a je důležité pochopit jeden druhého. Matěji, chápu, že je to těžké, ale musíme se soustředit na to, co můžeme udělat teď, řekla Jana klidně. Máš pravdu, Jani, odpověděl Matěj. Společně to zvládneme. Děti se rozhodly spojit své síly a vzájemně se podporovat. Tento přístup nejenže uklidnil situaci, ale také posílil přátelství a důvěru mezi členy skupiny. Vzpomněli si, jak na táboře při otužování učili se dechové techniky, díky nimž se všechny uklidnili a společně začali zvládat těžké situace a učit se, jak spolu efektivně komunikovat a řešit konflikty. Každý přispěl svými schopnostmi, což vedlo k tomu, že se skupina stala soudržnější a odolnější.
Kapitola 5. Praktické dovednosti v akci. Děti, vyzbrojené znalostmi z LGSC, využili znalosti topografie k určení směru cesty. Znali azimut a díky tomu jejich cesta nabrala jasný cíl. Zajištění základních potřeb se stalo prioritou. Pomocí provizorních filtrů a převařené vody dokázali přežít další dny a také našli lesní plody, které jim poskytly potřebnou energii. Podívejte, našla jsem nějaké bobule, zavolala Jana a ukázala na keř plný lesních plodů. To je skvělé, odpověděl Tomáš, ale musíme si být jistí, že jsou jedlé. Najednou Monika se zaradovala. Ano, vykřikla. Já se v tom vyznám. Každé prázdniny trávím u babičky a dědy a s nimi chodíme do lesa na borůvky, ostružiny, medvědí česnek, houby a mnoho dalších. Moc dobře je poznám, jsou jedlé, odpověděla. Nenasytilo to jejich bříška dost, ale stačilo to, aby mohli pokračovat v cestě. Sam moc dobře věděl, že má ještě hořkou čokoládu v batohu, ale nechal ji na tu nejhorší chvíli. Hej, bando, zavolal. Taťka vždy opakuje, když už je nejhůř, čokoláda vždy pomůže spravit náladu. A vytáhl tabulku čokolády z batohu. Všichni se zaradovali a vychutnali si ji jako nikdy předtím. Přestože se počasí zhoršilo a výrazně se ochladilo, děti zvládaly situaci lépe díky technikám otužování a dechovým cvičením. Tyto dovednosti jim pomohly zvládat stres a udržovat morálku v těžkých chvílích. Během těchto okamžiků děti pochopily, jak důležité jsou praktické dovednosti a jak je mohou využít v reálném životě. Kapitola 6. Výzvy a překonávání překážek. Na své cestě děti čelily přírodním překážkám a nejstrašidelnější bylo setkání s medvědem. Díky znalostem z přednášek na táboře věděli, jak situaci zvládnout. Pomocí píšťalek a vytváření velkého hluku se jim podařilo medvěda odradit. Všichni pištěte a tleskejte z celých sil, zvolal Tomáš, když spatřil medvěda na okraji lesa. To funguje, zvolala Petra s úlevou, když medvěd zmizel v houští. Musím se vám přiznat, měl jsem na krajíčku. Hlasitě se zasmál Samuel. Prevence zranění byla klíčová. Ošetření zraněné nohy Samuela, který si při vytváření rámusu ani nevšiml zranění, umožnilo pokračovat v cestě a udržení komfortní tělesné teploty zajistilo, že nikdo neonemocněl. Psychická odolnost a sebevědomí skupiny rostly s každou překonanou překážkou. Děti si uvědomili, jak důležité je být připraven na nečekané situace a jak velkou roli hraje psychická a fyzická připravenost. Díky vzájemné podpoře a spolupráci se skupina naučila, jak efektivně řešit problémy a překonávat překážky. Každý člen přispěl svými schopnostmi a znalostmi, což vedlo k tomu, že se skupina stala silnější a odolnější. Tento proces posílil jejich sebevědomí a připravil je na další výzvy, které je čekaly. Naučili se důvěřovat sobě i ostatním a uvědomili si, že společně dokážou čelit jakýmkoliv výzvám. Kapitola 7. Spojení s civilizací. Po dlouhé a namáhavé cestě děti konečně našli silnici a v dálce zahlédli vesničku. Byla to první známka civilizace, kterou po dlouhé době spatřili. Bohužel jeden z chlapců uklouzl a ošklivě si zlomil nohu a komunikace s okolním světem se stala prioritou. Díky nouzovému ohništi SOS a Morseově abecedě dokázali informovat záchrannou službu. Musíme zůstat klidní, řekl Tomáš, když viděl svého zraněného kamaráda. Zvládneme to, jako jsme to zvládli doposud. Záchranná služba dorazila včas a odvezla děti na preventivní prohlídku a vyšetření. Děti se na sebe dívali a usmívali se, vědomi si toho, jak daleko se dostali díky svým dovednostem a spolupráci. Návrat do bezpečí byl korunován úspěchem a radostí z překonání všech nástrah, které jim příroda připravila. Dokázali jsme to, zvolala Jana s úlevou a objala své přátele. Slzy radosti jim tekly po obličeji a bez slov si uvědomili, jak velké přátelství vlastně vzniklo. Děti byly hrdé na to, co dokázali, a uvědomili si, jak cenné jsou dovednosti, které se naučili na LGSC. Tento zážitek je naučil, jak důležité je být připraven na nečekané situace a jak velkou roli hraje spolupráce a vzájemná podpora. Tato zkušenost posílila jejich sebevědomí a připravila je na další výzvy, které je čekaly. Kapitola 8. Závěrečné poučení a návrat domů.
Po návratu domů děti přemýšlely o celém zážitku a jeho vlivu na jejich životy. Přátelství, které vzniklo, bylo obrovským benefitem. Znalosti a dovednosti z oblasti survivalu a první pomoci se ukázaly jako klíčové pro jejich přežití. Myslím, že tohle byl nejlepší výlet mého života, přiznala Petra s úsměvem. Díky vám všem jsem zjistila, že dokážu víc, než jsem si myslela. Děti si uvědomily důležitost dovedností, které se doposud naučili. Každý z nich vytvořil svůj vlastní příběh, který zůstane v jejich paměti navždy. Tento zážitek se stal základem pro další vzdělávání a inspiroval je k tomu, aby se jednou stali instruktory na táborech a předávali své zkušenosti dalším generacím. Tato zkušenost jim ukázala, že skutečné dobrodružství začíná tam, kde končí jejich komfortní zóna. Co kdybychom příští léto jeli na ten tábor všichni společně, navrhl Matěj s nadšením. To by bylo skvělé, odpověděli všichni jednohlasně. Epilog. Nové začátky. Po návratu domů se děti zamýšlely nad svou budoucností a nově nabitými zkušenostmi. Plánovali další dobrodružství a toužili pokračovat v rozvoji získaných dovedností. Hodnoty a filozofie LGSC se staly inspirací pro jejich další životní cestu. Laser Game Survival Camp se pro ně stalo nejen místem učení, ale i komunitou, která je podporovala v jejich osobním růstu. Ostatní děti se rozhodly, že se stanou součástí této komunity a budou inspirovat další generace k tomu, aby objevili svůj potenciál a stali se hrdiny svého vlastního příběhu. Tato cesta byla jen začátkem jejich dobrodružství a posílila jejich odhodlání čelit výzvám s odvahou a sebejistotou. Takže nečekej a připoj se k nám a zažij dobrodružství.